Perché? Zařvu, tak ji přidržíš a když se rozběhnu bez vyžvaní, tak ji... Myši finský.
Jasně, ale to nechtělo dobu, tak vyšlo na zpět až na tu pravou stranu a potom si skočila dole. A nevaď, ještě jednou. To prostě já jsem celý kotník, víš? No, jsem se to, ale jako do díry a potom se... Ano. Hej! Hoď! Stoď! Hoď! Pěkně. Ty kluka. Já jsem to patří. Jo. Drzo! Hoď! Nestíhám toho figuranta teda. Jsem... Dělej! To je ono za dobré, to je... To je